No tak, než člověk začne vařit, tak se musí připravit ty potraviny a ingredience. A v případě knížky to znamená studovat. Tak to si myslím, že je základ knih, který, nebo knižních rozhovorů, který jsem udělala. To záleží na okolnostech. První rozhovor s doktorem Honzákem se pekl rok. Ale do dvou dalších rozhovorů nám vniklo v případě profesora Koláře cesty do zahraničí a v případě Mariana COVID. Takže 2 roky to vyšlo. Dlouhá doba. To je opravdu široká otázka, protože to je vlastně celý můj život. Já jsem začínal, jak říkáte správně, jako trenér, potom jako kondiční trenér, specialista a pak jsem nějakým způsobem dospěl k závěru, že to nejhlavnější je vlastně, jakým způsobem se člověk umí nastavit k té dané věci, ať už hraje hokej, fotbal, anebo podniká. Takže začaly mě zajímat subjektivní světy těch lidí a začala mě zajímat tím pádem i psychika, mentál a nějakým způsobem teda z toho vznik mentální coaching, i když já se nepovažuji za klasického mentálního kouče, já se spíš považuji za člověka, který pracuje se subjektivním světem jedinců. V lásce, v emoci, v tom, co mě baví, to znamená je otázka, jestli berete lásku jako motivace, tak potom v lásce. Pokud vnímám motivaci jako mover, hýbat něco, za čím si jdu, tak je to podnět. A ten podnět je hrozně důležitý, aby měl nějakou emoční hodnotu pro mě. Potom jsem ochotný pro něj něco dělat a nepotřebuju motivaci. Takže tím nejsilnějším energetickým, chcete-li, motivačním zdrojem je láska. Cílový feťák je pro mě člověk, který právě dělá věci jenom kvůli motivu, to znamená kvůli cílovým položkám. To znamená, hraju hokej jenom proto, abych byl hokejistou, abych měl ty atributy, abych měl hodně peněz, abych byl známý, anebo hraju hokej proto, že mě baví hra jménem lední hokej. Takže lidé, kteří dělají svoji věc jenom z důvodu těch cílových požitků, těch benefitů, to jsou pro mě cíloví feťáci. Ten termín je můj, ale když se zamyslíte nad tou podstatou, tak ta je už, tu jsem první objevil vlastně u Platona, který sám říká, že lidé, kteří milují moc, by k ní neměli mít přístup. To znamená, lidé, kteří milují cílovou poločku, za kterou se ženou, tak to jsou pro mě lidé, kteří mají ten cílový fetismus v sobě. Na druhé straně, pokud to mají vyvážený láskou k té činnosti, potom je to v pořádku. Respektive milujme život a chtějme od něj co nejvíc. Pokud chceme pouze co nejvíc, jsme cíloví feťáci. Pokud je to vyvážený tím, že milujeme tu činnost, tu cestu za těma cílovýma položkama, pak je to v pořádku. Je to zóna, která nám je příjemná, ale ne, bohužel, vždycky prospěšná. A to je velký rozdíl. Jestli mi je něco příjemný, neznamená, že je mi to prospěšný. A proto, abych mi něco bylo prospěšný, musím také umět tu komfortní zónu opouštět a vstupovat do takzvané zóny učení. A už to slovo zóna učení nemusí být vždycky edukace, ale je to nějakým způsobem něco, co mě tvaruje, formuje. Nakonec celý evoluční princip je založený na opouštění komfortní zóny a přizpůsobení se a vyvíjení se a rozvíjení se. A to v té komfortní zóně opravdu nejde. Tam je nám to příjemný, ale bohužel nikdy v ní nic nevyrostlo, nikdy se v ní nic nezlepšilo. Tam opravdu odpočíváme. Ona je důležitá, ale je špatná, pokud jí mám jaksi příliš mnoho. Já díla Kurta Gebauera docela znám a proto jsem věděla, že většina z nich má hloubku a zároveň humor. A to si myslím, že je kombinace, která téhle knížce svědčí, protože my jsme nemluvili jen strašně vážně, my jsme se snažili o vážných věcech mluvit i někde trošku lehčej, aby to bylo srozumitelné. A zrovna tak si myslím,
že sochy nebo plastiky, objekty, chcete-li Kurta Gebauera, tomu odpovídají. A proto jsem chtěla, si přála právě. Můžu já? Já myslím, že to je otázka i na vás. Především. Já si myslím, že společnost je tam, kde je, a my jednotlivci jsme mnohí tam, kde jsme, právě proto, že jsme strašně dali na jednoduchá řešení a chceme jednoduché rady. Je to tak, a recepty. A jednoduché rady neexistují, protože rada může být jednoduchá, ale řídit se podle ní je vždycky mnohem složitější. A to je lidem nepříjemný a to lidi odrazuje. A mnohí se pak dostávají do problémů, v kterých by nebyly, kdyby tu, na tu jednoduchou radu nedali. Je to tak? Je to tak. Prima. Právě ta otázka, kterou vy si krásně pokládáte, no protože si myslíme, že štěstí a nějakým způsobem pocit pozitivních emocí se odvíjí od blahobytu kolem nás. A jak vidíme, teď jsme rozčarovaní, protože to tak není. A zjistili jsme, že ano, do určitý míry, když nám jde opravdu o život, máme hlad, máme zimu, tak samozřejmě tam ten blahobyt nás zasytí i určitýma pozitivníma emocema. Ale to, jestli budeme mít ještě lepší kavárny, restaurace, bydlení, než máme doposud, to už nás z pocitu štěstí moc neposune. Proto vlastně ten pocit štěstí je otázka, jak se ho každý definuje, ale je nějakým způsobem pro mě, je co nejčastěji prožívat pozitivní emoce. A ty pozitivní emoce přece nesouvisí jenom s tím, co mi kdo kde dá, nebo co kde vydělám, nebo co je hmotný charakteru, ale souvisí i s určitým rozhodnutím a nějakou prací sám na sobě, že přece můžu mít radost i v té rozvojové zemi. Já můžu mít přece radost a pozitivní emoce inspirativně na Šumavě s 5 slepičkama a 2 ovečkama a nemusím mít u toho zaparkovaný Ferrari. Takže myslím si, že to je ta milná, kdy vlastně v této výkonové společnosti dáváme bohužel příliš velký důraz na to, že materiální statky a pocit moci je rovná se štěstí. A tak ale všichni už dobře víme, že to tak není.